Milé člobrdinky a člobrdíci, my vás vítáme tady s Taťoldou u nás v divadle. Přesně tak. A máme velikou radost, že u nás vzniklo představení díky spolupráci s nadačním fondem pomoci a České komoře tlumočníků do znakového jazyka. No, když jsme v cizině, tak hrajeme jazykem té země, kde zrovna jsme na návštěvě. No, a tak jsme naše představení odehráli, představte si to. Ve 22 jazycích. No a právě jsme si řekli, že už bylo na čase, abychom taky promluvili, tentokrát díky paní tlumočnici, také jazykem znakovým. A proto doufáme, že vy děti, které jazykovou řeč ovládáte, si představení užijete. A slibujeme, že pro vás takové představení zase brzo uspořádáme. Hele, Taťoldo, abys nezapomněl na naše parťáky. To víš, že nezapomenu, ty si myslíš, že mám tu sklorézu, nebo co? Na realizaci představení se podílí nadační fond pomoci. A my tu máme jeho zástupce, pana Tomáše Vodenku. Ahoj, Tome. Ahoj, dobrý den. Pane Stejble, dobrý den. Máte slovo. Děkuji. Nadační fond pomoci je tady proto, aby pomohl lidem, kteří udělali něco správného, záslužného. A občas se stane, že když tyhle ty lidi udělají vlastně něco správného, záslužného, tak se to otočí proti ním. Vážně? No, stává se to dneska často poměrně. A my jsme tady od toho, aby jsme těm lidem nějakým způsobem pomohli. To je prima. Že? A zajímáme se samozřejmě i o děti, nebo pomáháme i dětem samozřejmě. Proto jsme udělali tady s váma to představení, na který všechny děti srdečně zveme sem k vám. A já už se na to strašně těším. Jo, hurdinku, a ještě tu máme i zástupce komory tlumočníků do znakového jazyka. Naše komora už mnoho let se snaží zprostředkovat vlastně takový ten společenský život neslyšícím dětem i neslyšícím dospělým. A tak naši tlumočníci tlumočí různé přednášky, ale také hudební koncerty a divadelní představení. A jsme hodně rádi, že i Spable a Hurvínek se díky tlumočené verzi mohl přiblížit neslyšícím dětem. Milé děti, milí přátelé, člobrdíci a člobrdinky, těšíme se na další setkávání ve znakovém jazyce. Ahojda! Brzo na viděnou!